Takže čus lidi, my vás zdravíme u Hejstu. Jsme to pokračování, už jsme o něco dál. Po kousek to jenom jí zasem, což to nebudeme řešit. Chcípli jsme, nechcípli, někdo jiný chcíp. Tak aspoň nejezdím blízko základny. Blízko jezení. Ale pořád nezabíš, pořád nezabijím lidi, ale. No já jsem ho ale nezabil. To popole, ne? Můžu zvolat pozornost. Se nějaký lidi ještě přejedu. Ground team, when you get to the bus, the officer's driving, the transporter's in the back playing inmate. If the perimeter team do their job, you'll go in and place of the schedule bus. Dora, chodí, tyva, ten autobus, tyva. No. Když máš první pohled, tyva, to tak. To je ten plachý, to. Jeď, ty vole, co děláš podle tady? Just one, huh? I thought the drug laws were keeping us full. Come on. Že i hned střílet. Já se zabiju ty dva týpky, jak jim dojdu a dám jim double headshot, že nezabiju. Zabil to? No. Tady je ten buzerán. Nesmrtelný, vole. Dobrá svět. Vůbec nevěděl, že musím rychle. Je jich to málo zatím, tak jdeme. Ani ten sniper tady nahoře není. Aha, on se běží totiž. Co to je? Ty vole, viděl jsi to? Kdybys to viděl, co udělal ten týpek? Kde jsou? Tam jsi ten, tam jsou nějaký vězni, ty nemůžu. Out of area, vole, co to je? Return to Prizoria. Já jsem tam skočil. Kde je ten? Ten kašpar náš, ty vole. Nevím, já už mám jenom shotgunu. Co to je? Jo, dobrý. I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship. Pre, já myslím, že posílají profesionály, a ne, že se nechám zastřelit. Nice. Nice. There are some screws I hope we run into. Let's go! Ne, je slušnej. Ty vole, to je lidi. Tak to je moc, ty vole. Já mám jenom blbou shotgunu, ne dobrý. Ale je to svát. Je pěkně na straně, vole. Já taky. Já jsem vyplákal Radkovskýho. Ty mám, on se ještě zvednul, ještě žije, to už ne. Tady je nevidím. On byl za rohem, ne? No jasně, ty vole. Já radši běžím za Radkovským. To je kupo. Ty? Ještě furt žije, ale dobrý, teď už ne. Pojď Raškovský, vole, kde seš? Ty kokot! Počkej, on nejde, vole.
Reško. No, děkuju. Dobrý. Oh, málo HP, málo HP, hodně málo. Kadu. Stromy spadnou na zem, ale furt žijou, tyvo. Já se. No to koukám. Přebíhám. Hodně vydržej. Já se. Ty vole. Ty se ho rozostří, když zamířím. Přibíhal. Taky. Nemáme si ty autobusy? Ne, my pojedem obrněným transportérem. Na střecha. Druhá střecha. Dead. No kde je ještě, bacha. Ježišmarja. Tuba. Nic, sniper, dostal jsem ji. Uuuu, opravdu. Dobrý, sundal jsem jednu střechu. Ty vole, jsem na jednu ránu. Tak počkej, nikam nechoď. Jeď. Tam asi ještě někdo je. Třeba kudy jít. To je Raškovský, nerašuj to ty vole, on je úplně debil. Raško kot, vole. Ty kráso, dobrý. Nechci změnit zbraň, vole. Výborně, teď už můžem. Ještě tam je jeden. Jo. Nemusím brát náboje. To bude někde jsou, by nás nepřekvapili. Ty vole! Aha. Nevidíme. Jo, jak nastupujem? Do tohohle? No. Já dozadu. To je blbý. Nevadí, můžu střílet. Dobrý. Zavři to, zavři. Okay. To samo, zavři to. Ty vole. Já se nechám zavřený, jo? Ty to asi nepřežil. Už to má váhu, jak nebyl. Zavři, vole! Zavři! Ty zavři! Jak já? Je to nejde za chvíli. Au, zavři. Zavři to. Já jsem zavřel. Ale jsem na jednu ránu. Já se nemůžu pohybovat v tom. Infernus. Já myslím, že jsi vypadl ty, ty vole. Cože? Já jsem myslím, že jsi vypadl. Jo, já jsem myslel, že to je teda na tom letišti. Já se vykouknu za ke komně, jo. Já jako už nevykoukávej hlavně. Čímkoliv dítě. Ty vole, já nešlo na cestu, co střílím. Víš, kudy máš je? Ne. Já jsou kokotě a koně, ty se napálej. Teď bych mohl střílet teoreticky. No, radši, nevím, no. No, má málo. Jo, ještě můžu, tam počít tady. Ale ne, dobrý, já radši si to nebudu. On to otevřel. Zavři! To nejde, on to zavírá samo. Aha. To
Tady jak ty zatáčí, tak jsem zavíral. Kurva. Ty debile, ty hovado. Stop the vehicle. Jsi bláznil, ještě bychom stopovali vehicle, ty jo. On vykukuje, nevykukuj, vole. On to je vykouknutá. Krása byl toho likuje. On nám pomáhá ten náš. Jasný. Ej, on má vrtulník, ale. Aha. To je šikula, doufám, že ho nezabijím. On naboural. Ale přežil to. Dobře. Hovno, otevři! Otevři to! Já nemůžu. Já už nemám náboje do těch. No ammo! No ammo! I have low ammo! Ty kurvy. Ty kurvy. Ty krav, jak tě lítá ten týpek. Hele, já jsem zabil helikoptéráka. Oni jdou už i po něm policajti, vole. Ty vole, teď jak, vole, teď to ale musíme udržet chvilku, ne? On vystoupil. Raškovský? Jo. Jo, tak ono kurva se ten pípe. Máme vystoupit? Tak, myslím, že ne. Get in, vejdeme se tam? Jo, vejdeme. Tak asi já nevím. Tak dělej, dokud jich je tu, no, oni jsou tu všichni. Tady co nejblíž. Tak to, řekni. Vole, no, bojím se. Bojím si, že to poserem. Jump in, píše. Takže jo, máme jít dovnitř. Tak jo, okay. Počkej, dva, jedna, teď jdu. Já jdu. Oni odjížděj, oni odjížděj. Stále. Počkej, jak ať budu pít pancerákem. Jdu tam, jsem tam. Leďte! Zavřete to hlavně. A nemůžu střílet. Taky ne. Go, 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 my friend! No to ještě nevíš, vole, ještě po jaký stíhačky myslím, že. Na to by ani easy nepomohlo, na to víš životy. Vole. Ty stíhačky. Come on, guy! Jo, on využívá toho, že helikoptery nemůžou nahoru tolik. No ale oni nás střílejí ty vojáci, tak ono to je jedno. Doufám, že nepoletí ty stíhačky. Jak ty máš krásnou trefu v hlavě. Ale. Já? Jo. Ty taky? Dám ti chytečku. Jde Raška. Raška je do tam. Ty Raškovský? Ten měl jít nás jít dohromady pět, ne? No, on nás bráně tím toho helikoptero. Jo. Take me back to jail! Vypadá tři bazeranty. Bazeranty. On to nemůže zvednout, se mi zdá. Bych rád taky střílal, no. Nebo má jenom někam doletě, když se podíváš. No, máš, no. No, ale máš se jistě ti poletat. Tedy bychom začali hoře a padli. No a schytáváme to docela. Já to... Ty vole, ty by měl silně letět dolů. Udělat, no, no, správně. Jaký manuever. Ta vrtule je úplně v těch obrátkách. Já se, ale zbavil se jich, těch dvou. Jo. A celkově se jich zbavil. Musíš držet X, tím se skoval. No jasně. Kdybych vystoupil. Good work, good my work, friend. My friend. Good job, man. Hej, helikoptéra. Leď pryč, vole! Ajaj, kurva! Kam pryč? Oni na něj kašlou, oni ho nedaleko. No, neřekl bych. Chci otáčit. No, zase zpátky.
prej kvášky ty helikoptéry. To je další, to je strašně jak se spawnujou tyhle. Ty kdyby si někde odpojil, aby jsem zničil počítač tyhle. Yeah. Tamhle dole? What the fuck? Už do kaps. Tam to měl proletět a tam je nějaký kolo. Bez vzduchu. No. No. Aha. Dobře podíváš. Čumak spadne do moře, ne? To je tam to kolo, slyšíš se. Teď je ve vzduchu, v oblaci. Jakož na. Druhý kolo, jo, ve vzduchu tam. Jo, vidím, vidím. Kde? Jo, ona není vidět. Run into the circle. Circle. Yellow circle, in air. Nevím to. Go up, go up, and right. Right. On the right side is circle. You need to go there. Ale kam jede? Už on to vidí na mapě. A chce se zbavit těch policajtů. Oh, ajaj. Oh, yes, it's Beautiful. Tohle je nebezpečný, co děláte. Mě napsal, a co policajti, jen jsem napsal, že to je pravda. On řekl. Začali jsme pípat. Kokoč. Ne, to je jenom, že to, že... Bejška. Že máme malou rychlost. Malý stoupání. Malou rychlost a můžeme spadnout. Ty jsi myslel naváděčka, co? Ne. No ty jsi začal panikařit, tohle. Já jsem myslel jakože, že už jsme daleko poškození, jakože, mám to vysadit. Ten borec tu... Ty vole. No to fakt, on se zatočil. We need to discuss police. We need to hide somewhere. Ty, ale my se jich nezbavíme, to se nedá zbavit. Hej, on je tam ten náš a on je ničí. Je ničí. Výborně. Ale já myslím, že by se to dalo jim utíct. No a ještě dostaneme tvé penízky nebo bodíky za to, že jsme unikli 6 hvězdičkama. Pěti. Šesti v tom se. To se nedá, teď vidíš, jak dlouho nás hledá, je pořád nás hledá. Teď právě, teď jsou těch hvězdiček. Uvidíme, co to půjde. Myslíš, že čím vydala? Jo, vidíš, že jsme si jich pobili. Good job. I love you. I love you. Teď to zmizelo. Ne, je to tam. No. Jo, on někom vyskočí. Ne, my vyskočíme. Jo, tak to je blbý, vole, já neumím podat. Vyknout. No, hop! Hop, lítečku. No vidíš, se ani nebojíš, prosím tě. Hlavně musíš držet dvojitý vel. Way bigger. I need to make a few more inquiries and we'll be ready to go on a job that requires your particular skill set. Don't retire on me just yet. Ne, já spadnu do moře. Ne, nespadnu. Krásně dopadnu. Já ne. Jsem zde. Hey, good job, guys. We need a friend in helicopter. Can you go here? Ty vole, ty vole. Kokot! On se mrdnul o strom! Au. Takový držko, pán. Guys, please, add me as a friend. Hej, co to je? Jo, dobrý, to bavno. Add me as friends, then we can continue today. In next haste. Čuma tu vodu, jak se tady vždycky objeví. Co jsem dělá? Hey, helicopter friend, we need you here. Čuma ta voda, jak se tady objeví najednou? Mm-hmm. Ne, objeví najednou, ne, ještě tady vstoupne. Chci jdu potápět. Než ho sundáte, ty vole. Jo, jak se potápím. Jo, mezerníkem. Dol. Jsem rýbo. Mezerníkem mi to nejde. Jo. Jo, počkej, musím stát. Ale tady je ošklivý dno.
Jsme někam jinam. Kde vidím, jak dlouho vydrží? Jo, vidím. Už to vidím. Ale ne, nevím, čím se stoupá nahoru. Mezerníkem zase. Jo. Hey, helicopter friend, where are you? Tak to není mezerníkem. Ne, že se utopíš, vole. Oh. Nasi problém. To je velký problém, Tome. Dobrý, dobrý, já jsem dopadl. Ty by ses utopil, jak tě zabil. Jo, pomalinku se přibližuje. Ty vole. Mě ho netrefuje, bože. Já ho trefuju? To je nevím. Takže nalakáme policajt, ty vole, to byl průser. Stay here! Helikopter! Kam se letěl, debil? Fly here! Oh my god! Go down, že? Ty máš všechny své zbraně? Mhm. Já ne. Ty vole, teď si mnou skočil, ty vole, že bych tě trefil. Mm. Hej, ty já přestávám pokovnit se, ty vole, tohleto. Mm. Parko, to už. Helikopter! Oh my god, go down here! Asi jdu vykoupat. Kdybys viděl toho pilota, co dělá. Where are you, helikopter? Where are you, helikopter? Defeat. On se zničil. Fucking noob. To je debil. Hey, are you kidding me? On je úplně debil. Oh my god. Tak tohle to je dement nejvyššího kalibru, ty vole. Hlavně, že tam všude stříví, ty vole, ve vzduchu to vybuchuje. No tak to si děláš. Tome. I hate you, my friend, I hate you. Fucking, I kill you! I kill you when I see you, fucking you! Kill him, kill him! Já ho zabiju, debila. Nyní, když se podíváte na pravou stranu, uvidíte vysídlače. Na levé straně uvidíte kopec se křižovatkou. A když se podíváte na strop, uvidíte velký hodinu. To je nějaký debil, jak si stýpnu. A my musíme do začátku. A spěchej, ten pilot to má celkem rychle, jsem koukal. Takže tady to mám projet, jo? Jo. Na first person. Čumí úplně nikam jinam. Vykulil oči! Ne, už čumí jinam. Aj. Aj. Takže zase quick action. A už bych začal střílet. Ne, kde tam? Teď ne! Teď nejde vystoupit. Nechtěl udělat ten smyt. Zase mám double headshot, jo? Já vezmu tam toho úplně zadu. Samo stojí jak kde. Jo. Tak.
Čekám na tvůj výstřel. Blbečku, blbej, vole, jak jen prošlatnu. A to bylo no. To nejzásobník do něj. Ne, náboje bereš, ne, dobře. No ty jsi vzal nebo zmyslel nebo nevím. A tam ty blbečky kašle, jo. Já ti můžu jakož hodit náboj. Teď ne, tak. No to žije ještě. Če, on prostřelil i nohu, ty zlo. Ne asi, ono to fakt žije. A kdo likvidová dvorek? Došlo náboje. Bacha, on tě vidí. Ten blbec nad náma. Nad náma? No, ten blbeček nebo mě. Není. Co to bylo? Někdo křikne. Out of bounds? To je bounds. Že by zabili jeho? Při vole, že by zabili Raškovský? Ne, to by se objevilo, že Raškovský has been killed. Sorry guys. Sorry guys. Bounce and bounce. No bounce. Je zabiják, no. Zabiják. Něco bez omezení. Blázním, blázním, blázním. Blázním, blázním, blázním. Blázním, blázním, blázním. Mě zmizlo auto ještě. A koukám. Mě nezmizlo. Taky kanistr. Mně se tam to auto ukazuje. Já nevím kde je. No tady mi jaký jsi mi ukazuje auto. Schovaný zatím je. Jo. Jo je tam, stojí zatím, zády. Tak tam. Vysklím. Jo ty myslíš to zadní okýnko? No. Vysklíš vždycky všechny tři zadní. No. This operation's burnt if you attract police attention, so keep your heads down. Got it? Okay, get to work. Keep your heads down. A jenom zničit pot. A tak to není pot. Značku jim tady zničím. Můžu ale jít říct. To tě samo zastaví? Jo. Dobré. Já to zkouším projet, neboj. Já jí vytáhnu gunu a zastřelím ho. Just one, huh? I thought the drug laws were keeping us full. Come on. Tak jsem na začátku myslel, že tady to je ta nula. Alarmu. Jo, no. Zase první dva typy moje. Ale povedlo, částečně. Okay, get to it. As long as they think you're an inmate and a guard, they should raise the alarm. Sedím ho mě zarovnal. Jak se zasraně, podívám. No, můžeš. Come on. Let's go. My friend. Ty vole, tam já nevidím. Dobrý. Tam se nemohu ohnout. Bírej náboječky. Čekaj, já zkusím dát headu tady tomu zmrdovi. Sniperskými. No jako, že já jsem mu dal něco jako headu, ale... Žije po něm. Výborně. Tam je, většině. No, proti,
Došla já bude. Spavěnou automatickou pistolku. Kurá jenom prošla vždycky ještě do kolečka, tak se přemění zbraň místo, aby se to přiblížilo ještě. Dobrý. Ne, teď mu to nedávaj, já chtěl si vzít ty náboje. I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure. Just give me the gun. Great. Nice. Nice. There are some screws I hope we run into. Let's go. Cítím se jak v tom metro. No. Ten hlas. Jo, jo, jo. Potřebuji helpa, ty vole. Částečně jsem. Mám na mále. Jeden tam žije někde. O. Jdeme zleva. Straškem. Ty mám, on ještě žije. Díky mě, ho nevidím. Zalej zásobník. Dobry. Pozor, máš tam, kamarád. Já vím. Bez to nezvedej. On ještě žije. Už ne. Dokolik to funguje? Nevím. To je zabiješ. Co? Pěkná hlava. Ty vole. No moc tam přesně tak to tam mám. Odsun. Wow, vaj. Pojď ze schodu, vajzu. Chuligán. Dobrý. Neukryj takhle ulici, okej? Okay? Ty vole, zvedej se. Nic vyknul, no. No asi. Oh, zase si se zvedne. Kutálej z těch schodů, to je nejlepší. Kud to přežívá, to je. No ten obyčejnej to přežívá. To jsem si trošku dal větší soustav, jo. Tu mám abych, vole. Ty vole, kolik přižívá ten bez tý vesty? Tohle on je výjimečně za tím ten nejzávislý. Ten dole, už je po něm. Jo, do kulí se to zabijí. Do kulí. Ne fakt, ale. Ty vole, co dělám, trefil do palice. Nahoře. Žije, ty má hajzlo jeden. Chodí tam předběh, ty bude tak. No, prd je. Dobrý, už nežije. Máš jak zběhnutý do Play for Free, tady to znění toho alarmu. Pojď, sedej. Hotel. Jo, já nesedím zádu. Raškovský, vole. To je kokot. Raškovský. Asi se mi to nelíbilo. On tam zůstal. To je debil. A co bolí noha, musím ho přemluvit. Mám ho vzít na záda, nebo co? Střel ho do nohy, vole. No, asi. To je debil.
Tak tě musel přiběhnout. Tak toto. Kaška. Nechci bejt zádem. Jo, můžu se dělat vpředu. A čumě, jako, jako zastřelej, bude vykukávat, vole. Tyhle, tady není nic vidět. Já mám čistý hlavy, musí dávat. Léta. Strašně baví na nich bourat. Zabije jenom, jo počkej, oni to asi můžou přitáhnout. Jo, já si těmhle neviděl na cestu. Aha, no. Já se nadám, proč vlastně střílet do neprostřední auta. Jo, no. Zkuste se jim u toho helikopteráka. Ani náhodou, to jsou zbytečný nábor. Já jsem jako, že párkrát hitnul, ale... No teda taky, já hituju ty to střílej. Zabod... Aha, padá! Ty vole, já kam jdu? Ten mohl. Tady je rovinka. Když on bych sedí vzadu, tak by mohl přijet velkou zbraní, to nechápu. Ty vole! Víš kudy kam, jo? Já si že... no dobrý, nevím. No to ještě nechtěla, jo, tak proč ty doleva máš je, kamere? Doleva, doprava. Doleva, když on tam nepřistál, teď na letišti. Počkej, ale minule byl na druhé straně, na jedném letišti. Já nevím, co dělal. Nebyl. Byl, právě, že my jsme jeli na tamto kudy má, kudy má jsme vůbec nejeli. Já jen opravdu přísahám, jel jsem na to druhý. No. To mě to zmátlo, já jsem jel. Tam. Ten náš pilot mu pomáhá, nám pomáhá, ale ty vole. Bojím se toho. Ty vole. Skurvený. Svodidla mu. No. Co to zas? Vystupuju prostě. No jasně zajedně, vole. Ty debele. Pojď! Pana Raškovskýho, vole. Dobre. Takže nemůžem musí střílet. To je hůl. Fuh, já jsem se lehl, co to lítal tady za RPGčka. No ale hituje taky. A lítá no, taky kolem nás, vole. Jasně. Ten náš prostor pána zrychle. Ty vole. Trefil jednoho. Kuníčko. Trvaj pěkně udělaný. Kde je sluníčka? Jo. Trefil druhý, jo? Helikopter, follow, follow, air. A měli bychom to dodělali, no? No asi. Točíš ten pilot, se jich teďka zbaví. To bylo děsto. Pěkný lehký.
Woodward pilot. To by to zvládl ten debil s tím tím. Helicopter fall! Really, please don't die. Work. Hop. Stačí se jich jenom zbavit. Oh, já nechci skrát. Klikáš mi zrně, kde vás počí sám. Tam. Dobrý. I should say, I've been impressed by your professionalism. Now, I'm not gonna go into it, but Rashkovsky's part of something bigger. Padák levím, vej. I need to make a few more inquiries and we'll be ready to go on a job that requires your particular skill set. Don't retire on me just yet. Když letíš dolů, tak to strašně zkresluje. Nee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 e
Jo. Jak to dělá? Já nevím. Hey, how to do this? What are you doing? On se dlouho nasačuje. Já vím, on kazoval. Hey, how are you doing this? Jo, výborně, že by se mu to podařilo. Čiže jak nás odpálí, jo. Please write how to do this. To je taká kevinga letka. Let's go! Follow me! Come here! Come here! Oh, here! Pojď do mě! Máme tam k němu nastoupit? Jo. And please finish this. Normally. Ty vole, nechci to z postera. Stop fire and go! Nemůžu ani střílet, co se? Tak, jenom. Jo, sniperkou můžeš. Já sniperku nemám. Zastřelím Helena. A pistolku taky můžeš. Zatím nemá náboje. Bojím se toho, co se děje. Dobrý. No. Thank you guys. Thank you guys. Konečně! Platinum! 50 tisíc? Ne, 500 tisíc. Jo, dobrý. Ale jak se nám to rozdělí? 40%? Dobrý. Aha, 100 tisíc. First time bonus mám 200 tisíc. 300 tisíc. No. Total cash. 300 tisíc je dostal. Level up. Taky, 21. Já 18. A mám tu sniperku, už ji mám levelá. Už. Už ji mám dlouho takhle, jakože. Už od 20 jsem ji měl. Tak co další? Doufám, že tu zůstanou chlapci, nebo je pozvu. Odvlášť toho pilota, ten byl dobrý.
Třeba je zase uměklo. Hlavně bude trpělivý. Jo, ano. Jdeme tam jako kurvu. Jo, to je ta jedna ta. A mě nahráváš, jo? Co? Nahráváš, jo? No jasně. No vidíš, musíme to ukončit. Ještě ne, ještě není konec. No jakože je. No tak začni, jestli chceš. Čoho? No ukončím. Lidičky, děkujeme, že jste se podívali. Au, na náš. Ten hejst. Já taky děkuju. Ano. Konečně jsme to udělali po 8 snad. Já se ožírám, ještě si dám jedno. Já mi se bažírám, ale dobrý. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Já taky. A tímto se s vámi loučí Hicks. A Reed. Čus. Čus.